Bazookafe. Dobrá práce. Arbek Petráš. Jeden z majitelů Artbaru, druhý pád. Mamka Hrdličková. Kostia z Ukrajiny, který se živil tím, že už od 10 let chytal křestiše a krajty a nosil je do lékárny za peníze. DJ Marty, DJ Marty, DJ Marty. Naše herečka. Honzik z Funky Chicken. Další herec divadla, druhý pád. Postříkaný. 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 Karlička. Honza Lajchman ze Super Šarády. Aleš Hrdlička, The Magician. Podívejte. The Juggler, yeah. The Entertainer. Tomáš Kubart, majitel televize Cheval. There is a Polk, ladies and gentlemen. Děcka, co to je na tom stole? Jídlo. Co to je? Jídlo. Co to je na tom stole, Kostia? Jídlo. To je jídlo. Co to je na tom stole? Jídlo.